the single here on my last album, a song called Turn My Way. Zpravodajství ze světových hasičských a policejních her v americkém Fairfaxu vám přináší Pavliš a Hartmann, český výrobce požárních hadic a vybavení pro hasiče, společnost Vochoc, výrobce ochranných prostředků proti tepelným rizikům pod značkou GoodPro a největší internetový obchod pro hasiče Výzbroj na CZ.